překvapilo, minulý týden jsi se připojil k týmu, a jak zatím jsi se tady stačil rozkoukat v Litvínově a jak jsi poznal tým? Tak zatím se pořád rozkoukávám, jsem tu krátkou dobu a kluky už jsem poznal, když jsme byli na testech v Olomouci, tak tam jsem se seznámil a už minulý týden to všechno v pořádku, je tady super parta a teďka ještě akorát čekám na byt, abych se tady mohl ubytovat a mohl tady dál pokračovat. Co říkáš na to prostředí, na město, na stadion, na zázemí a na tréninky? Jo, tak upřímně jsem byl akorát tady na zimáku a to je tak všechno, ještě jsem nikde tady kolem nebyl, takže to mě ještě čeká. Jak se vůbec zrodil ten tvůj přestup sem do Litvínova? Zrodilo, tak měl jsem pár nabídek a rozhodl jsem se pro Litvínov. Zdálo se mi to hodně kvalitní a je tu dobrý mužstvo. Je super, že tady je Jirka Schlager, který byl výborný obránce a jako mladý jsem ho sledoval, takže pro mě to byla jasná volba. Jirka Schlager si od tebe slibuje především tu produktivitu v těch přesilových hrách. Jak se na to těší do té sezóny? Těším se moc a musím to hlavně potvrdit, aby z té olympijské sezóny, aby mi to padalo i tady. Takže budu na tom hodně pracovat a musím ještě víc zlepšit takové ty věci na modrý čáře, že v extralize víc hráči blokují střely a abych to dostával na ty brány. No. Ty jsi nejlepší sezony prožil především v první lize, chtěl bys právě tady tu tvoji produktivitu přenést do té extraligy? Samozřejmě, tohle s tím sem jdu a musím to tady dokázat. Co zatím letní příprava, co říkáš na tréninky? Je to pro mě něco jinačího, než jsem zažíval teď posledních pár let a je to náročný, ale baví nás to, takže si myslím, že jenom dobře, že to je takhle a ty tréninky jsou postavený od odborníků, takže má to hlavu a patu a uvidí se pak na ledě, jak se budeme cítit. Příští týden odjíždíte na soustředění, je to právě dobrý i pro tebe, že bude ten team building takhle? Jo, tak zase se tam víc s přátelím, s klukama a poznáme osobně víc, takže určitě jenom dobře.